tady už Míkova vítám vás u prvního dílu ze Shakes and Fidget z 10. na 20. světě. Začal se teprve, ale díly moc zabijou často, nemohl jsem se na černou postavu, takže teď půjdem na podzemí. Zkusíme porazit tohoto hajzla, který se objeví právě teď. Tenhle hajzl, poprvé s ním teďka budu bojovat. Zrovna před chvilkou jsem získal klíč, takže s tím poprvé budu bojovat. Uvidíme, jak to dopadne. Jdeme na to. Mám velmi silnou hůlku, no to moc silnou ne teda. Sami oproti němu ubírám o hodně víc, sami vidíte. Ale kdo ví, jak to dopadne. Přeskočíme. A vyhráli jsme. První zápas jsme vyhráli. Ale nic jsme nedostali. Co to je za zlodějinu? Co se stalo? Teďka asi další level. Ne, jenom jsme si to ocení. Tak dobře, další díl se... Tady se dívejte na postavu. Inteligence je velmi velká a to. Práce mám zrovna, no. Takže v další díl se uvidíme. Nevím, kdy bude, ale určitě se u dalšího dílu uvidíme. Tak. Čus!